Já jsem se dal ze 4 metrů a rozložil to přesně v tu dobu, kdy jsem měl jít. To já ani nevím, když jsem se přihlásil. Přišel o velký peníze. Dobrý den. Já si to pak zamknu. Kam jdete? Já ještě nevím, ani asi tady vlastně. To už není tak pohodlný, jak doma od televize, víš? No ale obrečila jsem, to jsem tady strašně chtěla, že měla jsem na to pětice. Příští týden taky nepojedu, protože už to je relativně na celý ještě. A z čežery do toho! Máme! Klidu, Pepo! Dobře! Máme! Obráceně! Máme, jasně! To se nečuznal! Když to bylo od něj! Televizi, ty kamery mě nedělají dobře. Dostala manželka dres? Neuvrátila, že bylo smrdy. Ahoj. To je rozehrávka. Yeah.
tě nevedem. A teď tam on tvojí hlavu. To je ono, napadáme. Za sebou! Dobře, dobře, dobře! Nevadí, nevadí! Máme! To je ono! Hlava! Dobře, Filipe! Yeah. Ještě, že tak ten kus pěkně přijde. Goli! Ježišmarja! Dobrý gol. A jste ženy makáme, to je ono! Jeden! U sebe máš, hele! Kurníku, on nemá přelet, ten Oskar! Nebo vedle sebe, já to nevím. Jdeme! Na centra! Ahoj. Tady! Ježišmarja! Ach jo, bacha záda. Radluž! Jdeme tam! Thank you.
škoda. No, to škoda. To byla taky šance tohle. Žil to musí být. Žil to musí být. A stěžery do toho! Dobře! Obsadit! Dobře, Filipe! To je ono! Tak se tam byla díra. Záda! Tomáš, to je ono! Známe! Pojď! To je ono, běj! Pěkný to bylo, to je ono! Pěkný balón, Filo. Pěkný balónek. Klídek! Klidu! Dobrý, Halby, hrajem! Máme! To je ono! On dneska má prvé. To jo, ale dneska, dneska má důvod. Nálo! To je ono! To je moc. Jsou dobrý. Jdeme! Prochy, nechceš dělat live komentář? Vaka! Ježišmarja, tohle je hrozné. Mikrofon a kolegu a komentuj.
Roztáhni to. Dobře. A jedem. Ten, moc tivo. No. A stěžery do toho! Pěkný to bylo, to je ono! Obsadit! Někomu, Pepo! To nic? No jo. A stěžery do toho! Jeden! Běž tam! Dobře! A stěžery dáme góla! Klidu! Měl sklid! Co zpěťka, až nikdo na tebe nešel? Pojď, Jášo, zvedni hlavu. Tak, vytáhneme to. Dobrý. To je ono, Pepo! To je ono, a jedem!
brácha, tohle je složitý. Golí, Hergo, golí! Co blázní? Ježišmarja. No tak, vosak celý ten. Vosak celý špatný, nedáme ho. Nemá pacientku nebo co? Vypadá takový fotbalista. A jdeme! Pepa! Dáme si to. Ne, to musí. Po něm. Udělej ho! Vytáhnem! To je ono! A stěžery do toho! Brankář! Říkáme si hoši, ale... Dobře, Pepo! Hej. Nevadí. A se žili makáme. Dobrej. A hlásil. A zkusíme to! Vystřídali, odstoupil s 11. hráč Petr Čerenkov a nastoupil se trojkou Denis Franz. Kdyby někdo šel takhle, aby si to dali, je volný prostor. No, ten si tam chcel. Neměl by to pokud. Neumí to. Ať jsme se k tomu furt.
A se žeri hrajem, hrajem! Máme. Dobře, dobře, nic se neděje. Dřív musíme má napadat. No, já to teďka neudělám, potom, bolo to samo. Ty šudo, já to chcem. No, kluci vzadu vás je dost, pojďte. A stěžery do toho! Dobrý, necouvejte už mám. Jeden. Přesně. Fau! Tady je krásné místo. Na odražený! Přerušit! Offside! Offside byl Hergot! 2 metry aspoň! Pokud to má na ty lajdáku. To má taky reakci. A roztáhnem to. A hrajem dopředu.
Bacha! Napadáme, napadáme, hoši, napadáme! Nic! Co to kulhá? Bacha, hoši! Čili v kulhách. Teď jsem chtěl říct, že švela jde hůř, jak já, když jdu na houby, ty vole. No, v klidu, v klidu, v klidu. Dobrý, Jášo, dobrý, stane se, pojď, pojď na svý. Uklidní hormony, zbytečně. Včera na trénu, dokutní. Skákal do balonu. Romane, dobrý, dobrý, nepojď tam. Máš desítku. To jsou vysoký chlapy, všechno. Jdeme! To si já prdel, ne? Pojďte, pojďte, pojďte! Kurňa! To je ono, to je ono! Je to v klidu! Že Pepo! Dobře, dobře! Každý jednoho! Ne! Jožko! Omluv se a neblbni! Úplně zbytečný. Úplně zbytečný. Ještě jednou? O, ne, no tak tohle to nemá dělat. Jožka. No. Každý jedno zprostý slovo. No tak já zprostý nejsem. To ne, já myslím o to vše. Máme málo balónu, to se posílá někde na konzulát. Tam je všechno slyšet. Dané, to se posílá někde na konzulát. Bych jim tam nahrál zkaz. Já jim tady vždycky něco povídám.
A stěžery do toho! Ahoj, Kofaso. Pojď si máknem, dáme góla! A jdeme tam! Tyjo! Teď, Pepo. Dobře. Penáta. Je to no, je to nahraný. Když to nespracuje, no. Třeba zvuku. Půjdeme. Řášo. Tvoje. Ne, a stěžery do toho! Na sásko, vážení. Třeba blízko. Dobře! Ty vole! Loket tam dává. Koště jedno. A stěžery, hrajem! Tak, roztáhni to je ono. Goli! Pěkný balón. Gol! Ježiš Maria! Super Filo! Pěkný! To je špatně. Kolika šancí zase nebylo, úplně jsme jakoby dvě. Jaký myslíš? To Romču jak překopával, na prázdnou bránu, golman venku. Stejně do toho nedal razanci, jak by to vyhlavičko. To neříkám, ale máš hráče ve vápně a golmana pryč, že jo? A ještě na začátku, kdo to tam byl? Halbin nebo někdo to posílal? Ne, Jáša to překopával. A stěžery hrajeme! Kam má si sednem? Já vás tím naučím a půjdu na pivo, jo? Majo! Nikdo tam, no? Nikdo tam. Já budu tady. To taky není mělo. Pozor na to, Hoši. Tam nabíhala. Ještě
Pomůžem! Hrajte! Ne, nechce. Jde zkušené. To je ono! Jdeme! Pomalý, pomalý, Gabo. Nevadí, nevadí. To snad... Pojď, zvedni hlavu. Stane se, stane. Nevadí, já hrajem. Kop se, no. Vezmeme se tohle kopát, jako... Co? Udrži ten balón. No jo, no tak. Komu to tam předává? Ukop se, no. Podívej, brankář! Jak oni to to? Pozor, tady! Záda přijdou! Přijdou záda! Furt, furt! Otravujem! Jsme daleko od nich! Jsme od nich daleko! Fauluje. Jo, takhle, to ne, já myslím, že to bylo na Adamču. Máme! Že Pepo! Dobře, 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 nedá se nic dělat. Tady je Kamila. Obsadit! Placírem a on to takhle zápatnil. No tak to je faul, to je za žlutou hosu. Paulisku. Ve 42. minutě dostává žlutou kartu domácí hráč číslo 7 Tomáš Paulu. Obsadit! Záda! Dobře! Čokně. Kopa, kalavíčku, to pírbolo! Hrajem! Já tam snad dám ty klopáky každému. No? Na Petě, ty máš kamion. Jo, je to vidět hodně. Hmm.
Káňou! Ty vole. To je samé. Ale koukám, že opravdu tam střílek nemůže na nohu. Proto tam teďka zaváhá. Měl tam být dřív, že, ale asi má něco s nohou. Koště. A se Jerry hrajem. Ne. No ale jo, přerušil. Přerušil to. No, on mu šlápnul na nás. Co dělají v lize? Tak si nevybereš. Ahoj. Obsadit, hoši. A hrajem. Máme! Přesně. Jo.